produkovat uhelné elektrárny, protože pokračovat v těžbě uhlí a tady ty další věci teď se skácely už, přestali pískat. Protože teď to uhlí vozíme i z Austrálie, jo. Já bych je nechal, jen si pískej fašisto, zelenej. Já si fakt myslím, že oni to myslí dobře, oni to myslí stejně jako my, jenom ještě jejich informovanost nedozrála do módu, kdyby si uvědomili, že to, co my chceme, je mnohem ekologičtější a produkuje to mnohem méně emisí CO2, než ty věci vyrobit v Číně a v Ázii. A pak je vozit sem. Takže já se obávám, že jediná cesta je nechat průmysl dýchat. Rozumím tomu. Možná by bylo dobré, kdybyste chtěli diskutovat a třeba jste dali nějaký dotazy ohledně CO2 a její produkce. Naše planeta není vaše dálnice, je docela hezký, ale ono to prostě nedává smysl. Prostě to nedává smysl, protože když to nebudeme vyrábět tady, tak si ten telefon, co máte v kapse, dál budete kupovat z Číny, ale nejenom ten telefon, ale budete si dál z Číny kupovat úplně všechno a budete vozit uhlí z